Čau lidi, zdraví vás Bouda k tomu u dalšího videa. Tentokrát to bude takový video o tom, jak jsme teďka z BKB, respektive teďka jedu za Ríšou a pojedeme se podívat do Kopřivnice na ten polygon. Nevím, jestli jste to někdo z vás už zaregistroval nebo ještě ne, ale v rámci BKB jsme se rozhodli uspořádat 12-hodinový závod Babet, který tady vlastně kdysi dávno tady něco podobného bylo, ale přes 30 let už se něco takového neorganizovalo. No a rozhodli jsme se to zkusit, že to vyzkoušíme, jestli se to povede. A máme s tím hromadu zařizování, takže teďka to je myslím už třetí nebo čtvrtá schůze ohledně toho, kdy se scházíme a řešíme různé věci ohledně pravidel, ohledně rozmístění a prostě jak to bude prostě na tom závodě udělaný. No a dneska se jdeme konkrétně podívat do té Kopřivnice, jak už jsem říkal, kde zjistíme, jak jsou elektrické přípojky, zjistíme, jak je to s tou vodou, jak je to vlastně celkově s tou tratí, protože já jsem tam byl třeba před 10 letama, ostatní nevím, jak na tom jsou, jestli tam někdy byli. Takže to musí až to omrknout, pozjišťovat, zapsat do mapy a doplnit na startovač. Jinak na startovač máte odkaz v popisku videa. Pokud byste se chtěli jenom ze zvědavosti podívat, nebo pokud byste chtěli podpořit tento projekt, jsou tam mají různý sponzorský dary. Startovné za tým je tuším 6000 korun. Když si to vezmete, není to moc. Ten tým může mít 3 až 7 závodních jako kdyby členů, co závodijou. A když si to rozpočítáte na těch 7 lidí, těch 6 tisíc, tak to vychází na nějakých 800-850 korun tak nějak na kus a pořád si všichni zazávodíte. Takže hurá do toho. Máte tam kategorii speciál, máte tam kategorii sériovka, takže prostě doporučuji to vřele všem vyzkoušet to. Já kdybych nebyl jeden z pořadatelů, tak do toho jdu hned. Ale jelikož tam prostě někdo se musí obětovat a musí to pořádat, tak prostě nezbylo nic jiného, než abych prostě pomáhal. Tam dělat na traťového komisaře maximálně stál 1-2 kola na nějaké naší klubové babetě, kterou tam budeme mít k dispozici. Takže pokud vás to jakým způsobem zajímalo, tak se koukněte do popisku, tam máte odkaz na startovač a všechno tam bude prakticky napsané a všechno tam uvidíte. No. Já teďka jedu za tím Ríšou a asi se vám ozvu, až budu u něho. Takže užijte si video a když tak na ten startovač fakt koukněte. Myslím, že to bude jedinečná akce a nevíme, jestli se to bude opakovat další rok, protože je to fakt organizačně hodně náročné. Tak jo, užijte si video.
Tak jo, já už jsem teda zpátky z Kopřivnice, jsem tady u sebe v dílně. Pomalu se tady zase začínám hrát. Teďka dávám dokupy tady nějaké věci na cestovní babetu, což brzo uvidíte. Zařídili jsme všechno, co jsme potřebovali, jak tak. Vyřídili jsme všechno, co bylo potřeba. Máme natočený hromadu materiálu, ze kterého už v této době vlastně už by mělo být hotové promo, na které máte teďka v popisku videa hned první odkazy na promo, tak na něj když tak mrkněte a nazdílejte si ho na své Facebooky, Twitter, já nevím, na všechno možné, já to nepoužívám, používám jenom Facebook. Prostě nazdílejte ho všude možně, kde to jenom jde, aby se o té akci dozvěděl co nejvíc lidí. A doufám, že jste si to video užili a někdy příště u nějakého dalšího videa. Čau.